To bylo tak krásné, že už se mě ani nechce mluvit. Ale budu muset. Jaroušku, krom toho všeho, co jsem už na začátku řekla, jsem na něco zapomněla. No. Už na co? Nevím. No, že jsi členem lektorů a znalců slováckého verbuňku. To také. U Národního ústavu lidové kultury ve Strážnici. A mimo jiné ještě k tomu všemu je porodce. Bude tady dneska nějaký verbuň? Bez toho by to nešlo. Na Slovácku, na Poruží musí být verbuň. Koho jsi pozval? Tak v prvé řadě to budou strážničané. Jenda Gajda, zasloužilý zpěvák, verbíř a jeho kolega Joška Šťastný. Strážničané to zahájí. Pak to bude Hanácké Slovácko, bratři Vymazalovi. Pak to bude z Kyjova, z Kyjovska. Určitě víte, že Slovácko má 7 podregionů. Tak my tu máme dneska 4. Tak to bude z Kyjovska Miloš Jelínek. A pak to bude z Podluží silná enkláva. A to přečtu. Já se vsadím, že tam budeš? Já tam půjdu také, no. Co mám dělat? On je prostě všude, že jo? A k němu přibude ještě Ruda Tuček, Tomáš Neugebauer, Kuba Zezula. A to vše bude za doprovodu cymbálové muziky před Slavanou. Takže já teďka předám asi prostor těm chlapům. Já už jsem tady vlastně zbytečná. První nám Jenda Gajda zaspívá jednu krásnou strážnickou písničku. Takže strážnice jede. Good.